Vzhledem k zásadnímu významu tohoto objevu předalo Politbyro ústředního výboru další výzkum vojenským specialistům a naše šetření odhalilo neuvěřitelné skutečnosti. Jak mohli tito zaprodanci kapitalismu tak dávno vyvinout takto pokročilé technologie? Této otázce jsme museli čelit. A nyní známe odpověď. Podle advokáta existuje viacero prípadov, keď negatívnych repatriantov pridelili na izbu alebo bunku k pozitívne testovanému človeku. Namiesto 2 týždňov tak zotrvali v štátnej izolácii dlhšie. Inak povedané, štát tým, ako mal zorganizovanú karanténu, v podstate spôsobil to, že takto dotknutá osoba mala obmedzenú osobnú slobodu počas dlhšího období, ako to bylo nevyhnutně potřebné. Většinou tyhle ty pozorované efekty jsou charakterizované tím, že efekt je na hranici pozorovatelnosti. Předpokladem toho, že něco vidí, je to, že předpokládají, že mají extrémně vysokou přesnost měření, která je nerealistická. Jsou navrhovány teorie odporující zkušenosti, kritika je řešena ad hoc předpoklady, kdy se to dál a dál vylepšuje a množina věřících roste, aby pak velmi rychle zmizela. Další taková možnost, jak mít vždycky pravdu, je nejdřív střelit a potom kolem toho udělat terč. Všichni cítíte, že to souvisí všechno s těma imunizacema názoru nebo hypotézy. Pak taky těžko se dělají závěry na základě jedné studie. No, u nášho pana premiéra a už u pana ministra Naďa, který je jeho vzorným žiakom, je každé číslo úspěch. Vy si všimnite, že oni si vytvárají novou takovou konštantu, nové premenené. Očakávali jsme 40, bylo 42, čiže velmi úspěšné to bylo. Ale že ako přišli k tomu, že očakávali 40% a nie 48, to sa nikto nedozvie. Čiže aj teraz napríklad predpokladám, že povedali na tlačovke, očakávali sme niekde medzi 0,3 až 0,5, takže 0,6 ďaleko prekročilo až naše očakávania. Ale aký toto číslo má efekt pre zníženie nákazy a boj s nákazou, ktoré sa nedarí ani v okolitých krajinách nejakým spôsobom zrážať, to nech nám prídu naozaj povedať opäť odborníci, pretože pán premiér si akýkoľvek výsledok dnes predstaví, že je to obrovský úspech a nazve to atomovou zbraňou, aj napriek tomu, že jedinou zbraňou, ktorá dnes Slovensku pomáha, je zníženie mobility. Jednak tu randomizaci považujeme za důsledek toho předchozího. Jo, když jsou dvě události, tak my vždycky tu první považujeme za příčinu tý druhý. Fouká vítr, zabouchnou se dveře, ergo vítr je příčina toho, že se zabouchly dveře. Tohle to funguje, to máme od dětství naučený, protože jsme zažívali jednu skutečnost takové lineární kauzality za druhou a je to jako s bílýma labutěma a došli jsme pro sebe k závěru, že to takhle prostě v životě chodí. Jenomže občas se taky stane, že se ta kauzalita obrátí, protože třeba zvuk se pohybuje tím vzduchem mnohem déle než světlo a tím získáme falešný pocit, co je čeho příčinou, nebo ještě zjistíme, že jedna věc sice vždycky následuje po té předchozí, že kdo má modré oči, tak je nešikovný přijídle s hůlkama, ale špatně to interpretujeme. Jo? Ten pes není zakopaný v těch modrých očích, ale v tom, že Asijci nemají modré oči většinou. Premiér pově, že na tu demonstraci jdou len fašisti a zloději. To nemůže povedať. Jak se ty ľudia mají, ako tým determinuje a v podstatě spôsobom si ako keby ospravedlňuje prípadný zásah, lebo však on sa potom odvolá sám na seba, čo je tautológia. Byla to vážně míná teorie, která dlouho fungovala docela dobře. Ten problém této teorie nebyl v tom, že by nefungovala, že by nedokázala něco vysvětlit. Problém této teorie je, že dokázala vysvětlit úplně všechno. S tím, že nakonec vždycky uděláme nějaké ad hoc teorie. Já přeskočím několik krásných špatných teorií spojených s prolomením genetického kódu, kdy když biologové nevěděli, jak na to, tak fyzikové řekli, my vám to řekneme, to je prostě problém pro nás, abychom to prolomili jako hádanku, matematickou hádanku a vytvořili řadu krásných genetických kódů, které všechny byly krásnější než pravda. Tak, začněme argumentačními fauly. To jsou vlastně takové úskoky,
retorické pomůcky, které lidi používají, aby přesvědčili druhou stranu na základě tedy nesprávných důvodů. První příklad z dílny Andreje Babiše tohle prohlásil před volbami. Ta volební rovnice pro podzimní volby je velmi jednoduchá, buď voliči budou chtít pokračování hnutí ANO ve vládě, anebo si zvolí návrat k vládnutí tradičních politických stran. To, co je na tom špatně, je, že Andrej Babiš nám tady představuje tu situaci jakože buď anebo. Aniž by zvážil, že tam může být nějaká jiná alternativa, já nevím, co by to v tomhle případě mohlo být, že Piráti mohli získat hodně hlasů a mohli sestavovat vládu, dejme tomu. Jo, ale prostě ta situace před těma volbama nebyla taková, buď to jste s námi, anebo jste s tradičními politickými stranami. Nicméně samozřejmě, když to takhle prezentoval, tak je to voda na jeho mlýn. Tolik tedy falešná dichotomie, tak se jmenuje ten argumentační fal. A ak si mám porovnať a dať na misku váh, že či teda budem riskovať prípadný rozpad tejto vlády a koalície a návrat mafie k vláde, alebo udržanie tejto vládnej koalície, určite moja priorita bude udržať ju, túto vládnu koalíciu, lebo jednoducho tú zodpovednosť dnes mám v rukách. Druhá vec, ktorá ja myslím, že je hodne specifická a nemyslím, že je celosvetová, aby ten trend tady vidíme, je to, že niektorým lidem prestáva vadiť lež. Někomu přestává vadit to, že nejenom, že někdo nemluví pravdu, ale vysloveně lže. A že v okamžiku, kdy na toho člověka ukážete a relevantně doložíte, že ten člověk lže, tak je to někomu dalšímu jedno. Keď hovorím jako opoziční poslanec, alebo pri Andrejovi Dankovi som hovoril, tak mojím cieľom bolo, aby čím skorej som tú vládu položil. Lebo som chcel, aby vláda mafie, vláda ľudí, ktorí mali jediný cieľ rozkrádať Slovensku republiku, ktorí mali bez hanby sa nebáli ich ľudia spriaznení si objednať vraždu novinárov a ich snúbeníc. A k tomu hlasovaniu sa chcete pýtať. Viete, ako mám veriť týmto predstaviteľom? Ako mám veriť premiérovi? Ako mám veriť ministrovi Naďovi, že všetci hlasovali za, keď sa nehlasovalo? O tomto vôbec nepadlo žiadne hlasovanie. Viete, koľkokrát sa hlasovalo na tých krízových štáboch? Ja neviem, tiež. 3, 4, 5 krát, tam sa nehlasuje. Tam sa len hovorí a vy sa dozviete na druhý deň, čo sa príjme. Vybírám si data, ktorá sa mne hodí. My to známe v biologii, pokud moje hypotéza nekoresponduje s mými fakty, tak tím hůř pro fakta. Tak si vybírám ty fakta, která se mi hodí. Empirismus jsme v 60. letech 20. století, dneska to je mrtvý. Jo? Proč? Protože v tom 18. století se ještě s tím mohlo takhle hrát. Claude Adrien Helvétius říká, levika sion petu, vzdělání může všechno. Jo? Člověk se rodí takhle jako ten kus té plastelíny a je to prostředí, které vás vymodeluje k obrazu svému. Jestli by tohle bylo pravda, tak je to dobrá zpráva pro všechny diktátory. Protože můžete médií, televizí, rozhlasem vymodelovat toho člověka ke své podobě. Říká se, že V.I. Lenin, je to pravda, navštívil I.P. Pavlova a byl absolutně nadšený. Jo? Co kdybychom tomu národu zazvonili? Co by se stalo? Jo? Co kdybychom mediálně ten národ zkusili někam posunout? Jo? No a to je ten Helvétius a tenhle citát známe všichni. Kdo chodil na střední školu, tak mu to učitelé mlátili o hlavu. Ano, ten John Watson to skutečně napsal. Jistě, že je to trochu vytržené z kontextu, ale opravdu to napsal. Říkal, tak mě dejte tucet dětí a já udělám z jednoho bankéře a z druhého zloděje a ze třetího lékaře, ze čtvrtého právníka a z pátého bezdomovce. Jinými slovy, tak já najednou jsem ten bezdomovec nebo ten zloděj a řeknu, ale já za to nemůžu. Za to může Watson, který mě takhle vychoval. Jo? Protože on říká, ano, takhle to je. Dejte mi tuce dětí a možnost je vychovávat a já to z té plasteliny vymodeluji. Jo? Takže to je behaviorismus. A totalitní systémy přesně tady tuhle myšlenku zdůrazňují, dávají si pečlivý pozor na to, aby zhodili ze stolu důstojnost člověka. No? Že vždycky řeknou, to, na čem záleží, to je budoucnost, ideje, světlé zítřky, ale my ne. Jo? Když se kácí strom, tak takhle tady přísně. Jo? Záleží na tom zítřku, na budoucnosti, ale nikdy nezáleží na člověku.
No a jeden směr biologie říká to samý o člověku. Tradiční příklad je rok 1935, nacismus, norimberské zákony. Této chvíle je legální perzekuce židovského obyvatelstva. Od roku 1941 potom ten zákon o žlutých hvězdách. To znamená, pokud jsem chtěl jednat eticky čistě, nutně musím jednat i legálně. A naopak. No, to znamená, najednou přichází ta zvláštní situace, to, že něco dělá většina, tak neznamená, že ta většina to dělá dobře. No, může to dělat i špatně a může být dobré jednání, které nedělá vůbec nikdo. A může být zlé jednání, které dělají všichni. Charles Darwin psal 1871, napsal Descent of Man, a tam říká jednu myšlenku, která vlastně jako je velmi eugenická, pochopitel, je hrozný. A Darwin říká, my s tím jako rodem homo sapiens, nebo s tím druhem sapiens sapiens něco musíme dělat, protože, že jo, tak Darwin 1859, že jo, 24. listopadu publikoval On the Origin, a tam nejenom, že řekl, že evoluce existuje, ale uhodl i mechanismus, přirozený výběr. A teď si najednou uvědomil, že všechno to, co dělají lékaři u nás ve fakultní nemocnici Královské Vinohrady a všude, tady na Karláku a všude, tak je vlastně přesně směr, který jde proti přirozenému výběru, protože k nám ze všech stran přichází pacienti takzvaní, kteří by třeba jinak umřeli, my jim vrátíme zdraví, vrátíme je zpátky do Prahy a oni se budou věnovat svému životu a budou se také rozmnožovat. To znamená, to, co by přírodní výběr jinak vybil, tak my zachraňujeme. Takže Darwin si uvědomil, no vlastně všechno to, co dělají ti naši nejlepší lékaři, jde přesně proti přirozenému výběru, musíme něco udělat a to něco musíme udělat velmi rychle a velmi, velmi mocně. Protože to je komunistický režim, tady jsme ve věkových kategoriích, si to pamatujeme, jo. Režim, který nefunguje, tak okecává. V podstatě to si všichni pamatujeme, že se říkalo, ano, ono to funguje, ale má to drobný vady na kráse, že jo, a to. A to v té Číně to okecávali dlouhý desetiletí taky. A teď už to moc okecávat nejde, jo. A takže se začalo razit heslo, nejprve konej a potom mluv, aby se neokecával. Ale ty lidi, jako je Jiang Kui-he, tak si to interpretují posledně. Oni říkají, dobře, já teda nebudu ohlašovat, že budu dělat, nebudu kecat o tom, že udělám ten experiment, pak bych potom kecal, já to nejdřív udělám a pak to teprve ohlásím. A jestli mi řeknou, že to je špatně, tak se omluvím. Sorry. Odpovědně. Prepáčte mi, ano, že jsme vás donutili jít na tento test. Ale tým donútením jsme chceli len, aby ste si uvedomili, že sloboda musí byť spojená aj so zodpovednosťou, so zodpovednosťou voči tým ľuďom, ktorí oprávne nechcú svoje životy. Nekonečne. Proč? Protože nakladatelé publikují za cizí peníze. To je win-win situace. Autor chce mít publikovaný článek a my mu za to ještě zaplatíme. A všechno to platí daňový poplatník, který ani neví, co se děje. Jo? Takže příležitost je nekonečná. A racionalizace. Kolegové, vědci, já jsem říkal, že není pravda, že vědec není blbec, ale racionalizovat dokáže skvěle vědec. Tady tito autoři dochází k závěru, že ve skutečnosti nejde o nic jiného, než o novou psychologickou poruchu patologické publikování. Ale když jde o poruchu, tak ty lidi nemůžeme trestat, že jo? Ty lidi prostě musíme jenom léčit. Takže tak, jako je patologické hráčství a máme na to kliniku adiktologie, tak prostě musíme udělat, kdyby tady byl kolega Heschel, že jo, jo, Dan Frinta může přinést myšlenku, že by tam mohl být nový department, který by byl věnován patologickému publikování. Já tady občas říkám cynické poznámky a někde jsem se dočetl, že já nevím, asi 20% lidí není schopno rozpoznat nadsázku. Ja som presvedčený, že keď vlastne urobíme takú pozitívnu kampaň, tak veľmi veľa rodičov pôjde na testovanie, dá svoje deti testovať. Lebo o tom kloktaní sa naozaj veľmi diskutuje, či je to vhodná forma alebo nie. Ja na úvod tohto, ako položím otázku, môžem povedať, že mal som tu profesora Krčmeryho na konci decembra v tejto relácii povedal, že zhruba dosahuje výsledky ako antigenové testovanie. Tak ale...
testovanie. Tak ale vy popíšte... Toto je PCR testovanie toto je reálne, PCR, ktoré už sú. To je to najlepšie testovanie. My sme robili aj piloty na troch školách ešte v decembri, ano. Kde už máme aj vyhodnotenie, že ako to celé prebiehalo, či deti zvolili. Možné, že nová mutácia nového koronavírusu na Slovensku už je. V priebehu nasledujúceho týždňa sú naši odborníci schopní analyzovať len desiatky vzoriek. Takzvaná sekvencia vírusu si vyžaduje čas. V našich podmienkach my sme schopní spracovať niekoľko desiatok vzoriek, povedzme do 50 v priebehu týždňa. Aj Svetová zdravotnícka organizácia vyzvala viaceré štáty, aby vykonali virologické štúdie na pochopenie mutácií. Urobí tak aj Slovensko. Ale práve, že toto je takéto jednoduché fungovanie. Nie je to žiadne zlievanie do veľkých 5-litrových pohárov a podobnej náležitosti. V normálnej obálke je hygienicky balené so všetkým. Dostanete takéto rôzne ampulky, kde máte prášok alebo tú vodičku. Dáte si do úst, iba vykloktáte, dáte to naspäť, zatvoríte, vložíte do obálky, do ďalších hygienických vecí a odovzdáte. A prejde. Také pozitíva sú, že sú to PCR testy. To sú tie testy, ktoré bežne teraz máme, ktoré vám vedia zachytiť aj tú nálož, ktorú máte v organizme. Druhá vec, na to nepotrebujete zdravotníkov. Priamo v tej laboratórii sa to zlieva, takže iba polovička vzorky a polovička sa necháva. A ak vyjde tá pulovaná vzorka pozitívna, tak sa následne vedia vrátiť ku každej jednej vzorke toho daného jednotlivca a vedia ju ešte vyhodnotiť v rámci tej pulovanej vzorke. Takže vôbec... Ktorá je... famózní v tom, že vlastně skutečně dokáže měnit genetickou informaci na písmeno přesně, ne, že Bůh doprava 30 bazí, Bůh doleva 30 bazí náhodně, jak jsme to dokázali předtím, ale opravdu přesně to říznout a udělat ten říznout, vyměnit, spojit bezešvým způsobem, že se to vlastně, že to opět správně spojeno, jenom se vymění jedno písmeno za druhé. To jsme předtím vůbec nedokázali, až tady tím CRISPRem. Takže vlastně... Lze zjistit, že je někdo geneticky vylepšen? Lze to zjistit u zvířat, třeba u koní? Když budete... Genetik najde to, co ví, že tam má najít. To je ten průšvih obrovský, v kterým teďka lítáme, kterýho jsem se tady vůbec nedotkl. Tyhle ty techniky, ten CRISPR, umí udělat změny v dědičné informaci, který, když si vezmeme toho bejka, který mu vypadlo 11 písmen genetického kódu, a je to přirozený. Není to žádná genetická modifikace. To se smí i v Evropské unii. Jo. Ty bejci tady smějí bejt. Tak kdybych já si vzal jiný plemeno, který to nemá, a CRISPRem tam vystřih těch 11 písmen genetického kódu a neřekl jsem, že jsem to udělal CRISPRem, a řekl jsem, jo, to samo to má ti příroda. Není genetická laboratoř, která by mě usvědčila ze lži. A to je ten průšvih, protože my říkáme, že i tyhle ty organismy se budou muset kontrolovat. Evropská unie na to bude vynakládat obrovský peníze, ale budeme moct kontrolovat jenom v případě, že třeba Američani sem přivezou kukuřici a řeknou, tam a tam jsme šáhli tak a tak. A naši genetici to dají do laboratoře a řeknou, no jo, mají pravdu. Tam a tam šáhli tak a tak. Teď to přivezeme z Číny a Číňani řeknou, na to my jsme nešáhli. Ty to projedou a řeknou, nic jsme nenašli, co by vypadalo divně. Tak asi do toho nešahli. A to může být zmodifikovanější víc než ta americká. Takže v současné době Světová zdravotnická organizace, aby jako ukázala, že teda to bere vážně, tak založila databázi těch experimentů. Kdyby to chtěla někdo dělat, tak se do té databáze přihlásí. Skvělý, jo. Tam se přihlásejí ty hodní kluci a hodní holky, co dělají ty slušné věci, tak ty se tam přihlásejí, ale myslíte si, že ty uličníci, kteří opisují pod lavici a podvádí a to, že se budou hlásit do nějaký databáze? Určitě ne, teda. Si můžeme být jistý. Takže
v současné době, třeba ten George Dally z Harvardu, tak on řekl na té konferenci, tady, která byla právě 2018, tam referoval ten Jiang Kuiche o tom, co s těma dětma vyvedl v Číně. Tak řekl, we need to special aspect. My potřebujeme už jenom najít tu cestu, jak to dovíz z laboratoří do klinik. Jako ne, že budeme diskutovat, jestli to na ty kliniky patří nebo nepatří. Ne. Budeme hledat slušnou cestu, jak to tam doputuje. O tom, že by to někdo zarazil, se už nebavíme. Takže tohle to je... Takže klasicky Jára Cimrman, můžeme o tom vést spory. Můžeme s tím nesouhlasit, ale to je tak asi všechno, co s tím můžeme dělat. Takže Jean nebo Emmanuel Charpentier, to jsou dva z vynálezců toho CRISPRu. Tak ty říkají prostě, zastavme to na 5 let a za 5 let uvidíme. Baltimore s Jennifer Doudna říkají nezastavovat. Doudna říká, hlavně to nedávejte do ruky politikům. Jak to chytěj, už to nepustě. Jo? Pak to budeme mít ochočený, budeme s tím moc dál dělat, ale už to budou mít politici, už tam budou moratoria, zákazy, zákony a už to nedostaneme zpátky, už nám to nepůjčí. O tom, že sekvence DNA se v nějaké podobě stane určitě součástí zdravotní dokumentace. Kdo bude mít do budoucna právo schválit nebo zakázat genetickou úpravu jedince? Lékař, rodič, zákonný zástupce, komise, stát? Nevím. A z tohohle mě vždycky mrazí, jo? Kdo to bude řídit, kdo bude rozkazovat, kdo to bude, jako, takhle se ptají ekologický aktivisti často. Se nám nedaří si uvědomit, jak málo vlastně okolí chce, abychom tu pravdu našli. Ještě jednou, akademik Legasov, každá lež, kterou řekneme, znamená dluh pro pravdu. A dřív nebo později tenhle dluh zaplatíme. Ještě jednou, Legasov, když nám pravda překáží, tak lžeme a lžeme, dokud nenastane chvíle, kdy už si nepamatujeme, že lžeme. A že tu je stále pravda. Ale ona tam je. Slovensko, moje očina, moja krásna si jako raj. Tu šumia hory a potoky, vách zpěvá krásně jim do noty. Děkujeme velmi pěkně. Cítila som jednak takú vnútornú vďačnosť vyjadriť im, ale aj tak celkovo za každého občana. Myslím si, že každý, kto sa bol testovať, vie, že ten personál bol určite príjemný. Piatok bol veľmi náročný, bolo nás trošku menej, ale prišli posily, čo sa týka študentov medicíny alebo stredných zdravotných škôl, takže sobota aj dnešný deň boli menej náročné a bolo aj menej ľudí. Vládala som to celkom v poriadku, v pohode. A jediné to oblečenie je také, že sa fotíte pod tým, ale aj inak v pohode. Je to naozaj náročná robota, hlavne ten prvý deň, kým človek nabehne na ten celý systém. Ľudia naozaj brali to so srdcom, lebo prísť do neznáma, keď ešte neboli na takých testoch, aj pre nich to bolo nové, aj pre nás to bolo nové, ale zvládli sme to spoločne, so spoločnými silami, takže ďakujeme, že prišli a sa zachovali tak, ako sa zachovali pekne.